Jo, já jsem Gotvi a tady to video bude jako trošku zajímavé, spíš takové testovací. Já jsem zhlédnul video ASAP od Wargamingu a tak jsem si řekl, že bych ho mohl trošku sdělit svůj názor na něj, protože je to velice, mi přijde to zajímavé a takhle se to dozví všichni. Takže jsem to tady pustil trošku jako bez toho, bez zvuku. Jenom s mým audiem, doufám, že se Wargaming nebude zlobit, že jsem tady to video si tady od nich trošku půjčil. Ale můžete vidět, že v této nové aktualizaci 8.9 bude nová mapa, nový herní mod a nové tanky, což je podle mě velice zajímavé a rád bych vám na to sdělil svůj názor a můžeme diskutovat pak i v komentářích o tom. Takže bude tu nový herní mod 7 na 7, takové roty 7 na 7, kde bude maximální tier možný 8 a maximální počet jakoby těch součet těch týrů ve vašem výběru bude moct být 42, což jak jistě víte, tak když je 7 tanků, kdyby bylo po týru 8, tak by to bylo 56, takže nemůžete mít 7 týru 8, takže to budete muset trošku strategicky vyhodnotit, což může být docela zajímavé. A nejenom že to, můžete si tady hrát i sami, můžete si tady odkliknout nějaké tanky, se kterými chcete hrát a on vám to najde hru, no případně můžete jako v rotách se tam nacpat k někomu, nebo s kamarádama, s hráčema, z klanu. Můžete se tam nacpat třeba tři a pak ještě si docpat nějaké náhodné lidi nebo velitel, když jste, tak si můžete naklikat, jaké chcete týry nebo jaké chcete tanky. A ono vám to najde nějaké hráče, což asi není úplně ideální, řekl bych, protože takhle jako velitel s náhodnými hráči je sice fajn, že máte ty tanky, ale když nebudete, nevím, jak tam bude moc ta možnost komunikace. To by mě opravdu zajímalo. A co je velice zajímavé, že tam bude matchmaking tady v tom módu bude založený na skillu. Nevím, podle jakého skillu to teda vypočítávají, jestli podle průměrného poškození s daným tankem, nebo podle nějakého toho jejich wargaming ratingu, nebo něčeho takového, a bude to velice zajímavé. Nebo se stávat teda takové ty klasické roty, že máte rotu složenou z klanu, jako je třeba náš, nebo a to se dostane do bitvy proti pirátům, nebo třeba piráti se dostanou do bitvy proti tankům, prostě náhodným hráčům, kterých efektivita nejvyšší je třeba 800. Že to by se stát nemělo, měly by ty bitvy být podle podobných skillů hráčů, který bude součet skillů těch hráčů, bude a podle toho se to bude hodnotit, takže asi není úplně dobré mít jednoho velice dobrého hráče a ostatní neknibáky. Protože lepší asi bude mít vyrovnanější tým. Za prvý, když ten bude ten jeden dobrý hráč, tak to bude zvyšovat tu úroveň toho týmu a když ho zabijou, tak jste v pekle. Takže asi bude lepší mít víc vyrovnaných hráčů než jednoho dobrého. Pak je tady nové německé TDčka, která budou podle mě strašný. To je úplně, nemyslím, že strašný, jako že budou k ničemu, a myslím, že právě budou naopak. Že to budeme nadávat úplně strašně, protože tyto tanky mají strašně. Kolikrát ještě řeknu strašně, ještě tak 10krát bych mohl, že ano, ale tyto tanky mají velice, velice silná děla. Ale jsou docela papírová. Takže úplně vidím ty situace, kdy prostě budete nadávat, a co mě to trefilo za 600 a to bude přesně od těchto tanků, protože my je většinou nebudeme vidět, nebo když budeme, tak zalezou a oni nám dají prásky jak svině. Ty budou velice nebezpeční. Tady, tyjo, tier 10 má mít zásobník se 4 ranami 150 mm, jede celkem rychle, má otočnou věž. Ano, je papírový, nebo určitě ta superstruktura, ale stejně jako 4x750, aspoň jako zatím to tak je, to ještě není to finální, ale stejně to je masivní 4x750, to je 3, ne, jo, 3000 poškození, to zabije prostě mouse na zásobník. Pokud nebude mít RNG, nebo máte možnost mít 6x 120, to 128 mm náboj, což je taky úplně masivní. 6x 128 mm, 6x490, za předpokladu, že ten zásobník bude nabíjet relativně rychle, hlavně mezi ranami, tak to může být opravdu masivní. Taky vidíme nové tady prémiové tanky, ruskou T4485, nějaké ty čínské tanky, pak toho jakoby Hellcata. Ty budou možná zajímavé. Každopádně bude i nová mapa. Nová mapa, která mi velice připomíná Tundru, akorát, že bude v Americe, aby Amici neměli komplexy z toho, že Rusáci mají takovou mapu, v podstatě ruskou mapu a
A mít si ne. Je to, vypadá zajímavě ta mapa, ale když koukáte na ty scénérie, tak si nemůžete nespomenout na tu mapu Tundru, to asi nejde, ale vypadá zajímavě. Myslím, že by to mohla být velice opravdu dobrá mapa, uvidíme, no. Mohli by také přidat už konečně nějakou i uzavřenější městskou mapu, ale to asi tak nedočkáme. Ale tato aktualizace bude velice zajímavá, velice zajímavá. Ty nové herní módy, to bude, pokud to bude opravdu vyváděné a dostanete se rychle do hry, tak budou super. Nové TDčka budou asi brutální. A co se týče toho nových map, tak nová mapa bude asi zajímavá. No. Těžko říct, uvidíme. A můžete mi sdělit i vy váš názor v komentářích. A taky sdělit, jak se vám tento typ videa líbil. To mě taky zajímalo, jestli má cenu něco podobného dělat i v budoucnu. Takže já jsem byl Kotvi a čau.